teď míří na startovní rampu. Je švédská dvojka Mats Wirsel a Esko Juntila. Vítězové Vltavy z roku 2015. Rally, nemoderuju rally, nebo víc, tak 39krát asi. Thank you.
dostali do Fordu, ale i tak našli soupeře. Ultima, švédská dvojice, druzí nejúspěšnější skandinávci a nejlepší Švédové v cíli. Zatleskejte jim pořádně. Na jejich největší pronásledovatele. A přátelé, teď to bude tím potlesk, protože jsou tady nejúspěšnější zástupci